Ahoj, vítám vás v Berlíně na veletrhu IFA a vítejte zároveň v chytré domácnosti od LG. Ta je poháděna systémem, který se jmenuje HomeChat. Skrze mobilní telefon můžete dávat příkazy veškeré svojí domácí elektronice, která je samozřejmě podporovaná, a vypínat tak světla, zapínat, vypínat klimatizaci, ovládat audio soustavu, anebo například vám může lednice poslat nějaký obrázek toho, co je uvnitř ní. Pojďme se podívat na to, jak to funguje. Řekněme, že jste doma a potřebujete si zapnout lampu, ale jste příliš líní na to, abyste k té lampě došli a máte jenom svůj mobilní telefon, takže uděláte to, že napíšete příkaz light on, odešlete a hle, lampička se vám rozsvítila. Stejně můžete například ovládat také audio soustavu, to znamená, já se tady můžu vypnout tuto protivnou hudbu, která tady právě teďka hraje, musím to potvrdit. A právě se vypnu klimatizaci, protože jsem zadal špatný příkaz. Takže já zkusím ještě jednou dát audio mood, třeba audio stop, výborně. A je vypnuto. Vidíte, že všechno tady probíhá pomocí textových příkazů, což není úplně praktické. Mnohem lepší by bylo, kdyby tady byla nějaká tlačítka, která bych mohl velice rychle zmáčknout a ovládat tak domácí elektroniku a hlavně bych věděl, co můžu přesně napsat. Tady si musíte totiž pamatovat příkazy přesně tak, jak se musí zadat, takže to není úplně intuitivní, ale LG slibuje, že na tom postupně bude pracovat. My se tady můžeme ještě podívat na další věci, co se týče tady toho, tak tady je možno dávat příkazy světlu, audio soustavě nebo lampě, nebo klimatizaci, ale samozřejmě toho ještě mnohem víc. Skrze HomeChat totiž můžete ovládat například ledničku, případně tady troubu, anebo například robota. V případě HomeChatu si například můžete nechat poslat fotku toho, co je uvnitř lednice. Lednice má totiž vevnitř kameru, která snímá přesně to, co se v ní nachází. Tady se kamera nachází a snímá to, co tady je. To znamená, že lednice vám může, například když jdete nakoupit, tak vám může poslat fotku toho, jestli tam máte dost paprik a tak podobně. LG ale má i samostatné aplikace, například tady v Smart Refrigerator vidíte například váš nákupní seznam, co máte koupit. A tady skrze NFCčko si můžete přinášet také některé události z telefonu do lednice a zpátky, případně se tady můžete takto pěkně zakliknout seznam nákupní, dát to do nákupního košíku a telefonu a ta pračka vám to, lednice vám to potom pošle, když jde na nákup. Takže opravdu to propojení je hodně zajímavé, ale v případě, že chcete dávat lednici nějaké takto případné přímé pokyny, když jste někde pryč, tak musíte opět využít tento HomeChat, což je zase trošku nepraktické, protože si musíte pamatovat ty konkrétní příkazy, případně tady využít nápovědy. Já jsem teda nyní zadal příkaz Fridge Camera, vidíte, že to chvilku trvá a tady se nám to ukázalo nyní. A už se nám to stahuje. Je tady pomalá Wi-Fi, takže samozřejmě doma by vám to, nebo někde venku by vám to posloužilo asi lépe. Ale docela dobře se můžete podívat, co v té lednici kompletně máte. No a pokud chcete vědět, pokud jste někde nedovolené a chcete například se podívat, jak to vypadá doma, tak tady máme možnost se připojit k domácímu botovi a podívat se na home view a podívat se, co přesně váš homebot vidí, což je tento vysavač, který se nachází zde. A vidíte, že nyní si můžeme zamávat a jsme tady. Ahoj. Jak už jsem říkal, komunikovat můžete, když jste doma, i když jste někde pryč, protože všechny spotřebiče jsou připojené přes Wi-Fi a k tomuto konkrétnímu modulu a skrze něj veškerá komunikace probíhá. No a pokud náhodou chcete už z domova odejít, tak LG HomeChat je připojen také k chytrému termostatu Nest nebo k chytrému ovládání Nestu a skrze ten můžete veškeré spotřebiče doma vypnout. To znamená, že tady stačí dát pouze going out nebo nějaký jiný podobný příkaz. Tady vám to napíše, co všechno se stane, když odcházíte z domova, to znamená, že většinou se všechno vypne, spustí se například ovládací robot, sníží se teplota a tak podobně, stačí potvrdit a dát yes a nyní uvidíte, že se všechno vypne, nebo by alespoň mělo.
Tak vidíte, vypla se hudba, vypla se lampa, vypla se klimatizace a nemusíte většinu spotřebičů ovládat a vypínat samostatně. To je tedy LG HomeChat a LG Smart Home odsud z Berlína.